Ahoj, moji milí marketáci, já vás zdravím u tohoto videa. Dneska vám budu vyprávět takový krátký příběh, který je podle skutečných událostí. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Před nějakou dobou žil jeden kluk, který prostě začínal pracovat ve skladu. Ano, začal pracovat ve skladu a není úplně na růžích ustláno, jak se říká. A při té práci v tom skladu vlastně pocitoval každým vlastním dnem, že ta práce není pro něj, že ta práce mu nic nepřináší a pracoval tam zhruba 3 roky a po asi roce vlastně si řekl, že takhle to dál nepůjde a začal se vzdělávat. Narazil na Rise and Shine platformu a pomocí ní a dalších výukových videí se začínal zabývat marketingem, který předtím studoval na škole a tím pádem vlastně se dostal do podvědomí toho marketingu a začal s tím marketingem nějakým způsobem pracovat. Ano, asi si říkáte, dopadlo to dobře. Ten kluk dneska vlastně už dělá ten marketing naplno. Možná ho znáte, jmenuje se Josef Pajer, tady je to napsaný, když tak, kdybyste to nevěděli. A vlastně při té práci jsem zjistil, že je potřeba dělat nějakou věc, která má nějaký smysl, nějakou činnost, která toho člověka nějakým způsobem obohatí a mě vlastně naplňuje marketing, vymýšlet prostě strategie, vymýšlet obsahy, vymýšlet prostě příspěvky na sociální sítě a podobně. A je to takový můj už dneska smysl, tý mojí vlastně pracovní existence, když to řeknu takhle. A určitě sledujte Rise and Shine, dozvíte se spoustu zajímavých věcí, můžu vás tam nakopnout a budu se těšit třeba, že mi navštívíte. Tak ahoj. Hezký zbytek dne. Možná večera, podle toho, kdy koukáte. A zazvonil zvonec a pohádky je konec. Ahoj.